Dobrý den, dámy a pánové. Dneska si povídáme o něčem jménem teráriáni v Česku. Pokud nevíte, co jsou teráriáni, jsou to prostě lidi, kteří se chovají jako zvířata. Jsou třeba, já nevím, jsou prostě venku běhají, skákají. Jako myslí si, že jsou zvířata. Ano. Má takový typický terárián. Dneska se podíváme na nějaké ty terária. To je terárián. Vidíte to? To vyslovuji, užívá být teráriánem. Fake fursuity, co to? Vítám vás u ďalšieho videa, dnes si rozoberieme fake fursuity. Ak náhodou neviete, čo to je fursuit, tak mám na kanále aj nejaké ďalšie videá, či už ohľadne výroby fursuitu, alebo ohľadne typov fursuitov. Skrátka, fursuit je takýto kostým vášho charakteru, vašej vlastnej fursony, ktorý si necháte vyrobiť u nejakého fursuit makera. Fursuity sú veľmi drahá záležitosť a preto niektorí, hlavne teda mladší jedinci, hľadajú čo najlacnejšiu alternatívu. Týmto vás však chcem upozorniť, že nie vždy... Ok, takže furci sú aj ako na Slovensku, mi chceš povedať. Bratia, vy to nemáte ľahké. Je to, čo je lacné, takisto aj dobré. A niekedy sa oplatí naozaj si nejaké to euro doplatiť, aby ste mali naozaj kvalitu znakom a podpisom. Čo však oni urobili... No, kupujte, ale fursujte, ne? Ježišmarja, no vy, ne, počkej, ja. Čo sme videli? Terrarium se zase. Tímhle oni se baví. No teď to být pravda, no já za to nejsem pišnej. Prostě co? Nějaký další cíl. Jenom si představte, jak musím jít na hovno v páteř, ty vole. Pochyťte mě, já jsem si zaplatil penězma. Ok, tak to nebylo, není to terárium. Ježiš, plánuji se rost terárium. Jsou věví. Maska, odsaz, pokud nějaký máš mobil, nájsi obleči. Kámo, vy chcete žít v přírodě, na co potřebujete mobil? Nejlepší předmět, co se vždy dělá. Kámo, jdi na léčbu. Hej, no. Ahoj. Já jsem zase furt, no ježišmarja, ježišmarja. Já ne, no ty vole, ona se ti, pane bože. Není nic, nemám doslova kanál. Kámo, prostě já nevím, jak je to může bavit, nebo jestli to fakt jako dělají kvůli tomu, že chcou penízky, nebo se zviditelní, nebo to fakt jako myslí vážně. Já to nevím. Come on, I think so. For a non-public.
se můžu posouvat. Jako. No jasné, jak to já vím. Jasné, že to je všechno. Jako. Kámo, nejste pravý. Čom Terrarian grill in chat. Nechci říct, že ti lidi jsou úplně hrozní, ale tož, proč to dělají? Jako, ale jsou i v mé lokalitě, kde jsem, tak tam jako se nevyskytujou teráriány, nebo jsem ještě neviděl. Jako v mé oblasti se vyskytuje něco jiného než ten Ariani a to jsou Forisy, takže ještě horší. I když. Nechceš žít, ale nechceš. A. No. To bude vše